A vítejí zase u dalšího videa. Ano. Další video. A další prostě update. No tomto video, co jsem vydal, je... Je to... takový, jo. Když je tajný. Tajný, když můžu už teďka kouta. To viděli, možná kuta, jenom ještě ne, ale tady to je už vzdělaný. Já vím. Aha, já se vystupuji, ale já jdu to. Tak už, já se cestu přiblížit k snu, tak vypadá to ostře pově. Tohle, jestli to někdo ví a zná, tak tohle je nějaká místo, ty já dobře znám, co to je za místo, ale jsem se jenom. Jo, nebo je to takový obtížný, jsem snad. Takže, teď meč, no. Stáhle tý trasa, tak to se myslím, že... Oni to dostavili, vlastně. Kupta s Linopem, to dostavili. To dostavili, jo, hej, ten... Takhle, Hejnop. Hejnop, tohle to myslím, že dostavil, že jo. Že jo, že jo. Myslím, že kupta to dostavil, kohe je. Je? Hejnop tohle stavil, že jo. Jo. Jo, a já jsem si je vlastně u tej věci. Čtyři. Já zpět. Je musel jít tu. Východu. Jo. Aj. Takže. A, ok, nechám to. Tak já. Tady bych dělal něco. Ne, to tady ještě ne. Může jít, co je jobej voda? Šiba je tam. A tohle se jako šiba, jo? To je toho tří. Počkej. Jsi si toho všiml, to je dobrý tu. Počkej, já to udělám takhle, počkej. Takhle. Ne, takhle. Jo, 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 takhle. Když je to vysoký, tak by to mělo být... Kde mám ty sebe? Jo, je, jako to. Hej! Jo, tady je židy, to já zruším. Yes! Že to, já to asi zmenším oči. No, šo. Jsme zmenšený, aby to dalo smysl. Yes. Slyši. Takhle. To je pátek nádherně. Ta budova. Kdyby se fakt zajízal, že je tak ještě detailu. Ty pece, nevím, jestli tam byly. Jo? Asi ne.
Tam je jenom to vězení. Možná tam je nějaký PC. Jestli to nějaký jako nemocniční centrum, že jo? Tak. A tady zase chodí tady, že jo, tohleto. Tady se jí zezinil? Ne. Tady to je furt stejný, ok. Teďka on tohle, jo? Tady zase to objevil. To jste viděli v tom videu, co se vydávalo, že to tady je a že to tady stavěli. Kup se dělal koleje. Hejno, ten sněl tu budovu, takže asi víte, do, co dělal spolu tu videu. Když už ale musím přijít na to, jak je to síly, poříští, kdybych se měl zase něco tady nyní udělat. Oni budou chápat, že jej, bože by to bylo lepší, kdybych se tam točil, aby to fakt uvěřil, že hej, a to se by bylo kupta a hej, no, že bych se tohle já sám nikdy nepostavil. Jo, a už se posadil úplně co jiného. No, takže jo, kuta a hej, no, proto se vyhej. Máte důkaz. Aspoň to je důležitý. Takže, už se u dalšího já. Zatím, čus. Tomorrow is so